Kdybyste měli pušou... Co je? No sekáme. Ať jsem drsnej. Tak to neroštípeš. Nasekneš, já to podržím tak. Anča, nech to tlustý. To je malý, je tlustý. Tak divný. Není to sranda, co? Ze spodu se to drží, od kořene. Ty ale měla aspoň s tím tlackem, ale ty se vždycky pustila. Jo, tak dobrý. To ráda. Vy máte rozbitý dřevo, Au. Ale dobře. Jo, No, pojď. paráda. Super. Repete. To zhalíš všechno. Hej, tady máte fakt nějaký rozbitý dřevo. Tak. Asi by se neměl rozesmívat, že? Jsme to sekali líbluci. Teď mi jako vypadlo. Jo, my jsme to sekali líp. Dvakrát to stejného místa. Kurva, co tím vole? Jo, tak kdybych chtěl, tak se prostě netrefím vůbec. Počkej, jak to bude? Tak s tím vrabcem, vole, teda štrosem, nebo co to bylo. No, štros to fakt nebylo. Ty vole. Já si myslím, že nechci rozštíplat. Musím si vytrefit. Jo. Titanic. Ráda. Vy jste jak z Titanicu snažila bouchnout do toho. Čau. To jsme to nahrali. Jak on byl zavřený v té vězení. Tak už nám chybí jenom ta scéna. Kurva, už si to ne? Necháš střílivě. Asi jo. To už je na čase, vole, od předminulýho pátku. Výborně. Pozor na ruky. Neboj za to, máme to pod kontrolou. Takže teďka to zkusím jenom tak jako naslepo, jenom tak jako prostě Ty vole. přesně solidně prostě. Jak on pošel ty ruky, Míša, viděli jste to? Já bych posunula ještě jako ty ruky, Míša. Já můžu Ty máš rád. Svoje prsty. No. Pojď. No to... To je ten bůh. Hej, a i žensky to sekali líp. No. Pojď, do druhého. Já. Jeho druhý pelikán. Takže já jsem mohl. Ten se vyměnili, jo? Hej, máte obinadlo? Gázu, Dávám až velký rany, já se toho bojím. peroxid. Když to podrží. Sakra. Hej, vy jste fakt ale nebezpečný. Sekali jste vůbec někdy dřevo? Ať se neposjedeš. Říkám. Ale... Já bych se ale bála, že? Paráda. Sněho. Můžu? Čím se dívejte? Co to máme, že to budu vidět, nemůžeš to? Kde se kliká, vole, vůbec To hoří, radši další jako. Kdybych mu náhodou chytla ruku, tak ale to na pohodě, aby to neviděla, víš? Jo tak? Uj. Ale to se taky... Jo. Hej, víš, jak jsou debilní keci holek a debilní keci kluků, tak to dáme na Já jsem to YouTube, jak fakt sekají dřevo holky, jak sekají dřevo kluci, normálně. Pane bože, to bude. No, ty máš bílé, že jo? Rany. Ježíš. To bylo to Ty si máš palec. No, prosím tě, běž pryč, nebo... Mám ho, no. Jako to zbalo. Prostě dej ty prsty pryč. To Já to volám vidím nějak hodně, nechci. fakt ale. Ano, to bylo dobrý. Dotyknu, ne? Ano. Tak jeden z 1000. Jo, Dej tu ruku pryč. to bylo ty ruky nějak jde, vole. Kterou máš šikovnější? Jak chceš? Kterou máš šikovnější, co? Pravou je to normálně, a levou je to jako ale dáš na to, řekni, že jo? Je to furt Nehlídej tak, ona mě normálně... Jak se
to řekne? Zbříme, nebo jak se to řekne, jakože to... Rozptiluje. Jako, Rozptyluje, ano. no přesně, to jsem chtěl říct, to jsem měl na jazyku. Ty jsi pod raku s něma, mně přijde. Dostávám se do toho. Jste alkoholový vypady z nás. Co to požádají peníze, tak se Hej, tak.